Čau lidičky, já jsem Dedealer a vítejte u mého nového unboxingu. Tentokrát budem unboxingovat sběratelský box for Honor Apolliona. Tak, balíček přišel si X-Zones. Čekal jsem na něho poměrně x měsíců, protože X-Zone to vyhodilo jako jedno z úplně prvních do prodeje. Prodávali to snad jedny jako z posledních. A mně se vyplatilo určitě počkat těch několik měsíců, protože tenhle sběratelský box za to opravdu stojí. Tak, cena je neuvěřitelných 1500 korun. Znovu říkám, 1500 korun. Socha má něco kolem 5 kilo, 5,5 možná. A já vám ji teďka ukážu. Tak, bude to jenom takový rychlostní unboxing. Mrkneme se, co to je. Znovu připomínám, je to sběratelský box, takže není v tom hra. Jo, je tam čistě soška a něco k tomu. To něco k tomu budou zřejmě litografie. My se na to teďka takhle podíváme. Jo. Vytáhneme z toho cosi, co nevíme, co tam bude. Já si myslím, že to jsou určitě litografie. Takže dvě obálky, menší a větší. Tak začne menší. Nevím, co to je, ale máme tady nějaký příběh o ní. Ukážu kameru, když tak. Tak, to je vše, už tam nic jiného není a tady budou určitě ty litografie. Dvě, jedna, jenom jedna, for honor. Tak, takhle vypadá litografie k soše, můžete si to k tomu potom přiložit. OK. Já to mám tady bokem. Tohle tady, ono to stejně nebude držet. Je tam ještě nějaká? Není. Takže litografie tam je jenom pouze jedna. A my se teď podíváme na to nejhlavnější. Já vám dám nějaký Resident Evil za 7000. Tohle jsem vyměnil za Resident Evil, toho jsem zrušil a místo toho jsem vyzvedl tady tohle. Tak. Takovýhle krásný prcek na vás vypadne. Já to zkusím, já tady oddělám ty věci a zkusím to ukázat na detaily a no to asi víc nepůjde, já vám můžu ukázat tak jenom půlku sochy. No, je to samozřejmě celý plastový, kdyby to někoho zajímalo. Jo, žádnej polystone ani polyrezin to není, ale opravdu je to obrovský, těžký macek. Detailně, neuvěřitelně zpracovaný, co se týče postavy. Jo, bavím se jenom o postavě. Já zkusím ukázat, co nejblíž to půjde. Co se týče postavy, no, takže, celý je to plastový, mohli teda aspoň ten mečík udělat kovovej, OK, to jim neberu, ten plášť mohli teda udělat z hadroviny, jo, to se na mě nezlobte, ale já si myslím, že ta hadrovina by vypadala, myslím, že mnohem líp, base je teda docela odfláknutá, ani není moc nabarvená, dobře, můžete dolů ve spodu vidět vlastně helmy vlastně těch třech frakcí, což jsou samurajové, vikingové a rytíři, jestli se nepletu, ty základní postavy For Honor. A já zkusím ukázat ještě na ty detaily, aspoň takhle, co to půjde. Líp to prostě nedám. A jako za tu cenu je to opravdu povedený kousek, jo, mně se to prostě strašně líbí, určitě to doporučuji všem sběratelům, už když jsem to hodil na Instagram, tak jsem si všiml, že někteří dva nebo tři lidi mě psali, že si to díky tomu koupili taky, že se jim to hrozně líbí, takže já si myslím, že soška je fakt nádherně provedená, ale s tou base si teda mohli trošičku víc vyhrát, no, jako
je taková odfláklá. No ale každopádně, jako co byste chtěli za 1500 korun, jako je to prostě obrovský, velký, těžký macek a já si myslím, že pokud ho ještě doma nemáte, tak po zhlídnutí tohohle videa byste si ho měli všichni koupit. Já jsem The Dealer a pro dnešek se loučím.